Lukáši, dneska se vám povedlo vstřelit moc pěkný gol, kandidát na jeden z nejlepších, nejhezčích gólů sezóny. Byla to hodně těžká pozice, dostal jste puk zády k brance, musel jste se rychle otáčet a zorientovat. Tak hlavně Kuma ma tam dobře našel a už jsem to robil viac menej tak instinktivně, že jsem se vytočil za svoje medzi nohy. No, bylo to viac menej také, vedel jsem, že bude na jedné straně tak som sa, a vedel jsem, že se bude presúvať, tak jsem to snažil dať medzi nohy. Takže jste, snažil jste se mířit mezi ty nohy, byl to účel? Nebo jenom to tam plácel? Tak nějak jsem to tam prostě dal, nevím, to v té rychlosti se, to je skoro instinktivně jako nějak naplánovat to. Se dnešní zápas rozhodoval, bylo to vyloučení, které bylo přece nakonec víc na straně Boleslavy? Tak ťažko povedať, no je super, že sme to udržali, že sme ich nepúšťali moc do šancí. Sem tam mali nejaké šance, ale Novas dobre zachytal a podržal nás dneska. A je super, že, lebo doteraz sme sa trápili, že sme vyhrávali a tú poslednú tretinu sme nezvládali a dneska sme to zvládli. A myslím si, že si z toho zobrame len to dobré. Berete to teda ako povedenou rozlučku s domácimi fanoušky pred Vánoci? Tak určite, bolo ich dneska dosť, sú super, prajem všetko. Veselé Vianoce a všechno dobré a nech si užijí doma. Já myslím, že šlapal jakoby celý tým, že hlavně je důležitý, že jsme si pohlídali to vedení o 2-3 góly a že jsme hned neinkasovali a nešli zase do toho bláznivého závěru o gól o 2, kdy to soupeř dohání a tlačí se na nás. Ty přesilovky rozhodují zápasy, že jo, když tam vlastně bylo několikrát 5-3, my jsme měli asi dvakrát ani jednou, takže určitě to zápas ovlivňuje, někteří hráči jsou víc v tempu, někteří míň. A tohle jaký hraje roli. No. Je určitě super, že jsme to zvládli a potěšili domácí fanoušky. Doufám, že jsme je potěšili, ale myslím, že když to je vítězný, tak určitě, že jdou spokojený domů a přejeme jim hezký svátky a ať všechno nejlepší do nového roku.